Vítám vás další videa, který se týká světových náboženství a konkrétně satanistické filozofie a Marilyna Mansona. My teda dneska vlastně zapojeme i do řecké mytologie a takových různě jako gnostických, kabalistických teorií, protože budeme probírat písničku Deep Six. Neboli v překladu prostě 6 stop hluboko, takhle by to bylo správně, nebo hluboko 6, ale to je vlastně jakoby, že výraz, kterým se popisuje, když se někdo pohřbívá nebo něco podobného, tak se používá jako 6 feet deep, neboli pohřbený 6 stop pod zemí. Tahle ta písnička, jak asi pravděpodobně z textu víte, docela dosouvisí s řeckýma bájema. A to na několikore způsobů. Vlastně úplně to nejsnažší je to, co je v úvodu. Protože ta písnička začíná veršem. Víte, co Zeus řekl Narcisovi? Radši na sebe dávej bacha. A teď vy asi pravděpodobně Narcisův příběh znáte, já ho teda zopakuju. Kromě toho, že po Narcisovi se jmenuje teda ta kytka Narcis, tak ten příběh je jednoduchý. On se narodil jako syn buď to měsíční bohyně nebo říční bohyně a ještě někoho vždycky, buď pastýře nebo někoho dalšího, nějakého boha, taky vody. A byl neskutečně krásný. Zároveň vždycky v tom příběhu, ale teď je spousta různých verzí, protože řecká mytologie samozřejmě není jednotná, neexistuje. V těchto těch starých náboženstvích neexistuje nic jako jedna dogmatická biblická verze, ale vždycky je tam víc verzí, což je na tom to skvělý. Tak v některých příbězích po něm touží dívky. Někdy se zmiňují dvě, někdy jedna. Touží po něm dokonce i nymfy. A v jedné verzi po něm touží i mladík, což je docela zábavný. Je to vlastně homosexuální romance. Ve všech těchto případech Narcis toho zamilovaného kandidáta nebo kandidátku odmítne. No a končí to většinou tragicky. Ta osoba se zabije nebo nějakým strašným způsobem truchlí. Tomu klukovi dokonce daleko meč. Jakože, hele, fakt tě nemiluju a tady máš radši meč a jako skončí to. Takže jo, takovýhlema různýma způsobama je dost možný, že to vlastně dělal spoustě lidem, jo. No a teď otázka, proč to Narcis dělal, proč ho všichni tak chtěli. Tak za prvý byl krásný a byl právě takový nedostupný, že jo, tak proto ho chtěli. A zároveň, to je na tomto vtipný, on vlastně miloval sám sebe. To je podstata narcismu, jako nějaké psychologické poruchy, o který tady bude taky řeč. A to, že se člověk zamiluje do vlastního odrazu, on se vlastně dívá do tůně, a to buď to celou dobu, anebo na konci jako prokletí od bohyně lásky. A on se vlastně dívá do toho svého odrazu a zamiluje se sám do sebe. A proto tam vlastně zůstává a neustále jenom lační po sobě. No a pak v různých příbězích, v některých spadne do té vody, protože se chce obejmout a utopí se. To je taková symbolická víc verze. A pak v jiných verzích se prostě jenom normálně zabije, protože vlastně nemůže být sám se sebou. Což je dost děsivá myšlenka. A teď ona celá ta rovina souvisí s takovou tou kabbalistickou, gnostickou filozofií. Já jsem říkal, že tohleto album vlastně s tím nějaký souvisí. S takovou tou filozofií jak nahoře, tak dole. A podobně. Obraz Narcise nebo vodní hladiny, ze které se odráží něco, souvisí hodně s těma myšlenkovýma konstruktama. Když se podíváte na Matrix, tak tam vlastně jako je taky, že jo, to zrcadlo, kterým on projde, je to jako Alenka v říši divů. No, tohleto propadnutí na tu druhou stranu je vlastně obrazem propadnutí se z vnějšího světa, z toho, ve kterém jsme fyzicky, do psychického světa. Jo. A tam vlastně člověk padá a to je ta hladina, nebo to je vlastně ten svět pod hladinou, jo, pod tím povrchem vody. No Narcis sám do své mysl spadl a to je podstata toho narcismu, že se člověk vlastně sám do sebe zamiluje. Narcisti dost často zároveň samozřejmě nebývají šťastný, protože oni na sobě vidí všechny ty nedokonalosti a tak dál, jsou na sebe velice přísní a vlastně jim to znemožňuje zároveň navázat plnohodnotný citový vztah k čemukoliv venku. Tohle to vlastně nastává v raném období, když se dítě nenaučí vkládat svoje pocity nebo tu touhu, lásku v něco ven. Ono z hlediska nějakých náboženství by to vlastně bylo správné, že se jako nesoustředíte na ten vnější svět, ale ve výsledku co se stane, že se zaměříte jenom na sebe.
A to je otázka takových těch jako mnichů, já nevím, prostě všeho možného, kteří prostě věří, že jako nejlepší bude, když oni se zaměří jenom na sebe a vlastně nebudou toužit po těch věcech, a to, ať se to týká buddhismu nebo křesťanství nebo jakýchkoliv takovýchhle mnichů. Tak vlastně vidíme, že ty lidi jsou docela jako zaměřený fakt na sebe. Je zajímá jejich individuální nějaká spása a svět a jde do píči. Což je vlastně jednou z těch stránek narcismu. Narcisté do sebe spadávají a dost často, pokud se to vyvine ve zlém, tak z nich bývají právě egomaniaci a egocentričtí, prostě chladní lidé, kteří bývají velice dobrý třeba v kariéře a tak dále, a tak dále. Jsou schopní něčeho dosáhnout, protože jsou vlastně strašně zaměřeni jenom na sebe. Tohleto propadnutí podle mě Manson v písni Deep Six pojmenovává, protože on vlastně vypráví o tom, jak někdo, ten narcis symbolický, spadnul sám do sebe. Je to jakýsi stav sebehypnózy, kdy vy sami jste uvrženi do psychického stavu, což může samozřejmě nastat i užitím nějakých látek, kdy jako nějakým LSD nebo DMT, prostě halucinogenním stavu, vlastně jste uvězněni uvnitř své hlavy a nejste schopni jako vlastně vnímat ten svět okolo. To je jinak otázkou všech vlastně psychických poruch, nemocí, autismu a takovýchhle věcí, ten vztah, že jo, mezi sám sebou a ve své hlavě a svět venku. Na té písničce je hodně zajímavý, je, že v podstatě podle mě nejde úplně 100% určit, zda Manson celé to znění směřuje na nějakou ženu, která ho zklamala, třeba tytové, a nebo zda to míří na sebe. Já si myslím, že jako je to částečně obojí. Když si vzpomenete ten klip, který jste pravděpodobně viděli, tak on tam je v podstatě ve formě takového jako zvláštního červa dlouhýho, což je symbolický, že jo, červíček, to je ten nižší stádium, který je složený jako z takový nekonečný stupnice. Ono je to pak vidět, jak do sebe zapadává vlastně Manson, jak vylejzá si sám neustále z úst. A to je symbol jakoby vlastně takového černého hada, že jo, který se zakosuje sám do ocasu a tak dál. Symbol nekonečna. Tak v tuhletý formě on loví nějakou ženu, kterou chce požrat. A teď my samozřejmě si můžeme říct, ono to sdělení je takový, že ta žena se takhle chovala sobecky a narcisticky a on jí proto jako se jí pomstí. A k tomu by se vztahoval ten pozdější verš, který ještě o něm budeme mluvit, tak s tou postelí, že jo? Líbí se ti tvá postel, líbí se ti tvá postel. Šestop hluboko pod zemí vlastně. Jo, to lóže, který je vlastně hrobem. No, zároveň to ale může být samozřejmě o něm o samotném. Jo, vlastně takový jako pohled, kam se vlastně díky celému tomu období, který začalo Eat Me, Drink Me, že jo, kvůli grotesce, tak prošel Hand of Law, že jo, furt si to tak nějak řeší a v Born Willing jako by to vytransformovalo tak jako agrese a vlastně hodně tam vraždí ženy v těch klipech a začal jako fakt jako hodně jít do tuhle toho a dělá jim tam takový jako ošklivý věci v těch klipech. A já si myslím, že sám jako pochopil jsem částečně, že to jako nebylo úplně transformující jako dopředu a že v podstatě se sám zahloubával jenom ve svém takovém jako pocitu. Jo, propadl se do své hlavy a začal řešit věci, které už nebyly třeba aktuální. A to určitě znáte, prostě když se člověk jako většinou, když se trápí v těch depkách nebo v nějakých psychózách, tak to nebývá něčím, co je aktuální. Jakože v té chvíli vám zrovna něco hrozí, pak je to samozřejmě oprávněný. Ale většinou jsou to věci, kterým jako si člověk záměrně přehrává třeba a vlastně se tím týrá, nebo záměrně si říká nějaké myšlenky. A je to vlastně nějaký jako ne, že svět nás jenom ničí, ale že my sami si to ještě jako zvětšujeme. No a to je vlastně podstata toho psychického se zaplétání do svých vlastních problémů. Což je otázka toho, když člověk spadne na svý mysli, že jo, v tom narcismu, když prostě místo, aby se vyvíjel ven ke světu a ke všem objektům, tak už se vyvíjí jenom sám v sobě. A z toho pak po čase vznikají jako strašlivé věci. No a myslím si, že Manson taky pochopil, že sám sebe neustále v tom točil a trápil a vlastně tak jako zbytečným způsobem v tom setrvával.
Což bylo, jsem jako narcistický, že jo, tak když člověk se zamiluje do svého obrazu, on chtěl být nějaký a najednou byl jiný, najednou už nebyl ten antikrist, ten drsnej z Hollywoodu, prostě najednou byl prostě citová troska, o který to všichni jeho fanoušci věděli, protože vydal album o tom, jaká je citová troska, vlastně, což, zase, já si myslím, že to nebylo špatně, já to jako mám moc rád, ale tak jako z toho komerčně a recenzovského hlediska, prostě dneska, i když si přečtete český recenze, jako opravdu málo kdy tam prostě nenajdete takový ten klasický názor, no ale Mansonova nejlepší dny už jsou ta tam, teď už jako je to jenom tak, ale jako snaží se. A to je jako takový pohled a mně přijde, že už je to automaticky z toho, že se proslavil, tak teď už jako už musí jako jenom dohrávat. Místo, aby vnímali, jo a vlastně ty jeho jiný fáze od Eat Me, Drink Me dál, teď nedávno o tom byla v nějaký facebookové skupině jako hádka, tak to jako berou, jako že to bylo jako to špatný období. Přitom jako o to vůbec nejde. Každopádně vrátíme se vlastně k tomu. Když člověk je moc zahleděný do nějakého toho obrazu, a to je otázka i tuhle těch lidí, kteří vlastně odsuzují za ty, jakože špatný alba, nebo jakože ne ty, který chtěli, tak to jsou ti, kteří milovali jenom nějaký jeho obraz. Představovali si Mansona a milovali jako Marilyna Mansona jenom tady v té své hlavičce. A nemilovali toho skutečného Mansona, tu osobu, která se transformuje. A pokud tohle člověk udělá, že jo, a to dělají hodně často fanoušci u svých umělců a Manson o tom zpívali hodně dřív, že jo, na Antikristu, tak, že si vysníme jako nějakou postavu, tak pokud tohle to jako nastává, tak vlastně je to taky takovej, vlastně člověk vidí jenom něco, co chce být on sám a vyprojektuje se to do nějaký cizí osoby, protože sám je neschopný. A vlastně pak je naštvaný na tu osobu, jakože nesplňuje jeho očekávání, což prostě jakože jo, nemá být. Čímž neříkám, že nemůžeme být zklamaný z toho, co nějaký umělec udělá. To každopádně. A zároveň prostě si tak nějak vážit toho jeho vývoje. No, druhou rovinou, která v Deep Sixu vlastně je, ta řecká rovina mytologická, je příběh Ikara. To asi pravděpodobně jste taky tak nějak možná vypátrali. Narážka na to je, když on zpívá, že má pocit, že jeho křídla nebo jeho peří vlastně jenom vosk, který roztává. A že její vlastně střelectvo je těžké olovo. To naráží na příběh Ikara, což byl syn Daidala, velký umělce. Když tak si koukněte, mám nějaký videa o Daidalovo příběhu. Já ho zkusím říct vlastně jenom ve zkratce. Daidalos byl ten známý vynálezce, on vynalez i labyrint pro minojského krále, pro tu jeho zrůdu, pro Minotaura, že jo? No a Daidalos ale tam byl zároveň uvězněný na tom ostrově na Krétě, protože ten král řekl, hele, ty víš tolik tajemství, že už tě nemůžu nikam pustit. No a vlastně uvěznil v části toho labyrintu, odkud nemohl jako uniknout vůbec. No a byli na skále, se svým synem, oni vymysleli, že vlastně z toho peří, co tam padá z těch ptáků, tak by se mohli vyrobit vlastně docela chytře, jakože jo, obrovský jako křídla. Tak jako to nějak konstruovali. Já si myslím, že tohle je docela taková jako zajímavá otázka, jakože představa, jestli by to vůbec, jestli to mohli zvládnout nějakým způsobem tak jako do sebe zaklesnout, aby opravdu s tím šlo třeba přeletět nějaký kus. Skáky existují jako moderní výrobky, kterými takhle to můžete dělat. No, každopádně lidská fantazie minimálně o tom snila, že to je možné. A Daidalos byl vynálezce, takže něco jako Leonardo da Vinci, který taky měl podobné plány. Takže není zase tak divný, že přemýšlel o takových věcech. No a on se pokouší přeletět nějakou vodní hladinu. Takže je takový symbol, jako člověk vždycky chce vystoupat k výšinám a letět. A to je taková ta metaforická stránka toho celého. Překonat tu velkou hlubinu vodní a dojít do bezpečí, utéct z toho vězení, ve kterém jsme. Což je zároveň ta hmota, že jo, to tělo, to naše tužby. No a v tom příběhu Ikara, jak asi víte, tak oni letí, ale Ikaros chce furt letět vejš a vejš a stoupá ke slunci a chce vidět Helia, že jo. Neví, že jo, vůbec, jak vypadá vesmír, ale to je jedno, je to symbolem toho, že chce stále stoupat, protože zatím to jde. Místo, aby se spokojil jako ten Daidalos s tím, jako, s tím středním úspěchem vlastně. No, byl už starší, jak to chápal. On sám Daidalos předtím vůbec musel do vyhnanství, protože zavraždil svého snad synovce, protože byl talentovanější, takže taky jako nebyl úplně jako. Už víme, proč si to uvědomoval. No, ale Ikaros tohle to ještě nezažil, takže si letěl. No a pochopitelně se stalo, že ten vosk roztál, kterým byly slepeny ty jednotlivé peří a on spadnul a zemřel. To je takový symbol Luciferova pádu. Jo. Někdo, kdo letí k výšinám a zároveň je sražen dolů. Tohle je docela dobrý psychologický motiv, který můžeme samozřejmě napasovat taky na jednotlivý životy a taky není zvláštní, proč Manson
tuto metaforu úplně použil. Ono je to vlastně i jakoby zesíleno tím, že on říká, že vlastně on byl postřelen, že on místo, aby Eros používal na tomhle albu Look a Sheep, tak víme, že používá zbraň Cupid Carries Gun. Tak něco podobného i zde, jak Eros byl zastřelen ještě k tomu navíc, jako kromě toho, že mu roztáhl ten vosk na křídlech a padl dolů. You wanna know what's inside the narcissist? You better watch yourself. You better watch yourself. Jinak teda ten základní verš vůbec, který se týká Narcise, je samozřejmě vtip, já nevím, asi jste to většinou z vás pochopili, ten dvoj smysl, ale když to říká, to better watch yourself je vlastně fráze, která se v angličtině říká jako dávej na sebe bacha. A vlastně přesně překlad to znamená dávej na, koukej se na sebe. Jo, radši se na sebe dívej. Jo, jakože dávej pozor. A v tom menšího podání je to vlastně jakýsi jako černohumorný vtípek o tom, co řekl nejvyšší bůh, co poradil Narcisovi. Poradil mu vlastně něco, co byla pravda, ale když to dodržel, když by to dodržoval vlastně doslovně, tak je to tím jeho nástrojem zkázy. Což je tak nějak jak jako proroctví nebo takovýhle věci většinou fungují. A podle mě tady Manson celkově jako i ironizuje asi jako boha jako takovýho. Jo. Toho vladařského, tady je to teda Zeus, pochopitelně. Ale jinak to je ten oficiálně jako nejvyšší bůh, předtím než ho svrhne teda jeho syn nebo nahradí teda. Což v řeckých příbězích je Herkules, jo, který splnil 12 úkolů a prostě vydržel všechno a šel do podsvětí a zpátky, takže něco trošku jako Ježíš. No, Zeus je vlastně takovej, no taková prostě jako svinka, že on vlastně poradí dobře, ale zároveň nastrojí to jeho zkázu. Jinak Zeus pochopitelně o tuhle tom věděl, musel to nějakým způsobem třeba svolit, to, že někdo vystřelí Erosu v šíp, aby se on zamiloval sám do sebe, takže to bylo vlastně jako posvěceno Bohem. A to je celkově taková ta otázka, která jako, kterou Manson podle mě klade vždycky. Jako pokud bychom tvrdili, že ten Bůh, který je všemohoucí a zároveň jako aktivní, že tady koná, tak proč teda nezachraňuje všechny? Jakmile řeknete, že ten Bůh je super, vlastně takovýhle super superman, tak jako máte problém, že jo? Musíte nějakým způsobem vysvětlit, proč nezasahuje na ty zla, nebo proč vůbec takhle tuhle to dělá. Ona to vlastně zároveň je psychologická, dá se říct, metafora podle mě, protože Manson vlastně ukazuje, co nám ty klasický patriarchální náboženství toho otce vladaře, což jsou prostě, že jo, islám, Aláh, Jehova, Ebola, všechny tato, ta svatá trojice, prostě těch monoteistických náboženství, tak to jsou prostě ty chlapský bohové, to vládnou prostě muži a nemají tam ani žádný manželky, že jo, jako to aspoň je v těch starověkých, že Zeus má Héru, která ho je tak nějak jako krotí a tak dál. Takže to jsou prostě ty šovinisti, který vlastně jako To jsou ty náboženství, které jsou narcisticky uzavřený v sobě. My jediný máme pravdu, všichni ostatní jsou na tom špatně. Jo. My máme jedinýho pravýho boha, oni mají falešný bohy. Musíme konvertovat všechny. My jsme prostě máme 100% pravdu, nemůžeme se mýlit v té svaté zvěsti, v té jediné naší správné svaté knize, která je jiná než ty jejich svaté knihy. To je prostě takový narcistický komplex. A vlastně tuhle ty náboženství nás nabádají k takovému jako psychonarcismu, ono by to znělo jako, že křesťanství ale přece nepodporuje, jako aby jsme se měli dobře, no ono narcismus taky jako to nepodporuje v podstatě. Oni jenom sami sebe nás zahledí do našich jako vnitřních neustálých potíží a vlastně topí nás v našich trápeních a pocitech viny a všem tomhle tom. No, takže to je prostě naprosto neuvěřitelný. Zároveň by jako křesťanství tuhle ty doporučovali dost celý bát, takže to je přesně vlastně tou stejnou otázku, když je člověk zamilován moc do sebe, takže ho ani nemůže mít sex s druhýma. Po případě ho dělá jenom pro sebe, pochopitelně. Což jsou takové jako stránky toho všeho, co si myslím, že tam Manson asi no toho, tak mě by zajímala teda jedna věc. A to jestli taky si myslíte někteří z vás, že když říká deep six, six feet deep, takže občas to zní jako, že říká sex, deep sex, sex, sex feeding. Mně to tak jako trošku přijde, že to je jako taková skrytá narážka jako na hluboký sex, nebo no, prostě nějaký jako všelijaký praktiky, protože to tak jako bývá. Mně to přijde i u This is the new shit, když říká sex, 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 don't forget violence, tak to taky zní trošku někde jako sex, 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 že jo.
Myslíte si, že si takhle Ben Smith hraje s těma slovama i v tomhle případě? To mě zajímalo, otázka na vás. No dobrá, je vlastně další sloka, kdy Manson popisuje účinky toho, když někdo se ztratí ve své vlastní hlavě. Je to jako přijít domů a zjistit, že tam byl nějaký cizinec, co nám vzal klíč a přeházel nám tam všechny věci, přestěhoval. Jo. Je to vlastně pocit, že my sami sebe neznáme. Ti narcisti si to pochopitelně neuvědomují, ale oni jsou, jejich láska k ním samotným může vzniknout jenom tím, že oni jsou v prvé řadě odtrženi od sebe samotných. Jo, abyste se, když se vezmete nějakou astrální projekci, cokoliv, jakoukoliv představu, abyste se mohli na sebe koukat zvenku, že jo, tak musíte a zamilovat se do sebe jako do vnějšího objektu. Tak vlastně, což se děje jenom v té hlavě, že jo, protože vnější objekt žádný vůči nám my samotný nejsme. Tak vlastně v té chvíli vy jste odtrženi od toho svého jádra, od té své podstaty a nemůžete být propojení. To je člověk, který sám se sebou ztratil spojení a snaží se ho navázat to tím umělým způsobem skrze ten odraz. Jo. Což je docela děsivý. No, proto ten člověk sám sebe vlastně nezná, on se ani nechápe. On je sám sobě cizí a proto je cizí pochopitelně všem ostatním. Jinak taková ta satanistická, voluntaristická filozofie od Feuerbacha dál vlastně tvrdí, že tohle je podobný princip náboženství, že lidé nemohou sebe navzájem milovat dost a sebe sama, právě proto, že vymysleli náboženství, nebo to jim přišlo do cesty. A to náboženství, místo aby oni milovali sebe, tak milují nějaký svůj umělý odraz, který ale byl nazván Bůh, místo člověk, nebo dokonalý člověk, nebo nadčlověk. A vlastně je to odcizeno. A teď my jako se toho snažíme nějak jako dopátrat. Vlastně jsme uvězněni v nějaké takové narcistické psychóze, která je naprosto zbytečná. Protože ta nás odděluje od té podstaty, od té reality. Když jsme te, dost často ty náboženské pravidla těm lidem zamezujou, aby sobě navzájem dávali lásku. No, takže, nebo vlastně skoro všechny mi přijde, že jsou na tom postavení, až na pár jako výjimek. Takže to je vlastně všechno, co se taky týká toho náboženství jako takového a toho odtržení, které způsobilo to tradiční náboženství. Já už jsem vlastně popisoval, že tohle album je vlastně jako album kacíře, nebo toho Fausta, který se zaprodal, jo, který zvolil vlastně složitější a tajemnější cestu než všichni ostatní, ta černá ovce jedna, ten Heliogabalus, jo, ten císař. A to tady je taky využito, protože Ikarus je vlastně, jako v řecké mytologii je to takový ten jako malý Lucifer, nebo symbol toho, co se později mohlo dostat do jiných zdrojů, protože jo, je to prostě ten, jakože mohl být zobrazený jako ten pyšnej, který byl potrestán. Ale zároveň vlastně je to spíš jenom tragická postava, která chtěla zkoumat dál. Jo. Je to vlastně ta podstata, on to nedělá kvůli tomu, jako aby nahradil slunečního boha na jeho voze, že jo. Jako je to připisovaný satanovi, že se chtěl bohu to. Prostě vemte si postava, Lucifer, nebo kdokoliv, kdo stoupá k Bohu, aby ho viděl blíž, to vlastně by měl být, že jo, správně podle náboženství každý dobrý člověk, kdo jako se vztahuje k tomu. Ale oni vám vlastně řeknou, ne, ten, kdo vlastně letí moc jako vysoko k tomu světlu, tak to je zase nebezpečný, prosím vás, to vy zase musíte být tady v tuté naší kupoli bezpečně, jo, nesmíte až moc k Bohu. A vlastně tihleti jedinci, kteří doletí až ke slunci, tomu symbolickému zdroji, nějaký vší dobroty. A zároveň jsou přitom spáleni, schoří, že jo. To je taková jako nějaká metafora všech těch celebritariánů a hrdinských postav, který prostě obětují život za nějaký svůj smysl, že jo? Něco, co chtějí přinést světu. Takže to si myslím, že je tam jako trošku taky skryto. Vlastně takový jako motiv toho, že v podstatě to sebeobětování může být taky, sice je to vlastně taky narcismus, že jsme to mučenictví, ten, kdo touží po mučenictví, tak je trošku tak zahleděný do sebe, ale zároveň vlastně je to způsob, jak ten narcista se může obětovat pro svět. Jo, když už je narcis nebo uvězněn v tomhletom, tak aspoň to využije nějak produktivně, že jo, pochopitelně. Jinak celý to album tedy je postaveno na nějakém odporu a přehodnocení těch klasických věcí. Jo, proto i v tom příběhu Narcise a Dia vlastně vidíme zase ten stejný princip, že jo. I pokud by narcis byl
měl poruchu, že se zamiloval do svého odrazu. Tak místo, aby bohové, kteří jsou prostě všemocní a mají prostě strašně jako super schopnosti, místo, aby ho vyléčili, tak oni schválně způsobí ve skutečnosti to zamilování do toho odrazu. On teda samozřejmě byl zamilovaný do sebe už i tak, jo, ale oni vlastně ho v tom jenom posílí. Oni mu vymyslí trest, místo, aby ho vyléčili. A to je podstata tak nějak jako všech tuhle těch trapných kultů. K tomu motivu ještě kacíře je tam vlastně taky docela zajímavým způsobem využitá symbolika hada. Určitě jste četli ten verš, že nevěděl ten, kdo vlastně zacházel s mencem, že hadi neumějí klečet. Logicky. A pak je tam pray. Já jsem koukal na Genius a tam teda je napsaný EY, ne AY. Určitě je to slovní hříčka, prostě on říká jako hadi nemůžou klečet ani modlit se. Což myslí jako, že podle mě vlastně zase je tady taková jako hříčka, když se vezmete, jak Manson poukazuje na Bibli. Vemte si biblický příběh. Had dělá něco nesprávného. A Bůh ho odsoudí, že mu sebere nohy a on už se může jenom plazit. Což mu vlastně znemožňuje to, co jako křesťaní tvrdí, jako že je důležité, je to klečet jako před Bohem, že jo, při té modlitbě a takhle. On vlastně už nemůže Bohu vzdávat pokoru. Bůh si vlastně sám dá záminku, proč ho dál trestat, protože on mu sebere tu schopnost, jo. Což je na tom, prostě to jsou všechny tyhle ty absurdní příběhy, stejně jako s potrestáním narcise, jo, a tak dále, a tak dále. Vlastně, když si vezmete to slovo, to pray, to s tím velkým, s tím E místo A symbolizuje kořist. Jo, v podstatném jako podstatný jméno. A v tomhle kontextu by to mohlo znamenat několik různých věcí. Zároveň úplně nejpravděpodobnější je, že vlastně nemůže podle mě se stát kořistí. Jo. A zároveň tam je kořistit, jako něco, co by znamenalo, že ten had nedokáže lovit. Což si myslím, jako, že tím Manson asi úplně nemyslí. Spíš si myslím, že tím říká, že had nemůže klečet, nemůže se stát tou obětí. Had prostě málo kdy je ulovený, OK, může ho něco ulovit třeba kočka. Jestli jste viděli videa, je to fakt skvělý, dřív používali kočky na lov klidně kober. Ale zpátky k tématu. Vlastně had jako symbol nějakého satanisty odmítá být tou snadnou kořistí. Odmítá být tou snadnou obětí, tou pokornou ovečkou. A to je opět motiv, který Manson tam používá. On vlastně se chce dostat k Bohu, jakože na tomhle tom, albo já už jsem říkal, že tady má takový zvláštní koncept, díky tomu Faustovi. Ale zároveň úplně jinou cestou, takovou jako rouhačskou, přesně jako Lucifer. Já se dostanu k Bohu tím, že k němu vystoupám. Jo, jako Ikarus. Já vyletím co nejvíc. Jo. Narcis. Já najdu Boha vlastně sám v sobě. Což je taky takový zvláštní výklad Narcisova příběhu v podstatě. A stejně tak v tomhletom pohledu. Jo, ten had je vlastně ten dobrý, že jo, v Edenu. Had nemůže klečet. No proč by taky klečel? Jo. Chceme věřit Boha, který chce, aby jsme klečeli, když s ním mluvíme? Já když si tohle představím, s kým, když byste mluvili třeba na zemi, byste klečeli? Jo, když si to tak jako vezmete. Před nějakým králem, když budete jeho poddaní, když budete nevolníci, jo, když si, jako, OK, chcete někoho vzít, tak si kleknete třeba. Ale to je takový jako trošku nic jiného, když chcete dělat určité věci. Ale jako jinak, vlastně je to takový divný. Pokud Bůh nechce od nás orál, tak je to diktátor. Protože jiný důvod ke klečení prostě s ním nemáme. A jako takový to křesťanský zdůvodnění, jakože, no ale před tím majestátem byste poklekli. No jako OK, tak když bychom ho viděli, tak pochopitelně asi ten pocit by byl takový, ale jenom kvůli tomu, že my jsme o tom slyšeli, že prostě vypadá nějak skvěle, tak máme klečet pokaždé, i když to tak necítíme, jako to je prostě píčevina, že jo, to asi víme všichni. Takže nějaký klekání tady fakt jako není na snadě. Ono to vlastně je hodně zmíněno i v té písni Devil Beneath My Feet. Nepotřebuji nějakého sráče, co mě bude ze zhora soudit. Je to vlastně takový rouhačský pohled, se kterým zároveň Manson na tomto albu neprotestuje, jako že by nebyl Bůh, nebo že Bůh jsme my, jako třeba ten Antichrist Superstar, ale vlastně říká, já jsem připravený se střetnout se svým stvořitelem,
Jsem připravený vidět svého stvořitele a říct mu, stvořil jsi mě jako stvořitele. Stvořil jsi mě jako dalšího boha. A uvidíme, buď mě zničí, nebo mě přijme. Jednoduchý. Takže to je vlastně takový jako zvláštní pohled. Had se nebojí. Had už nebude kořistí. A zase zároveň had nemá důvod jako ho lovit, jo. Had, když to vezmete i v čínském znamení a ve všech takovýchhle, je symbolem poznání. Jo. Takže hadu se prosím vás jako nemusíte úplně bát. To úplně z nejlepších částí, které vůbec tam jsou na tomhletom albu, tak je pochopitelně to, jak Manson tam jmenuje ty různý slova. A dost často používá jejich opaky nebo jejich jiné interpretace, vlastně hodně desinterpretace, s tím, že mají podobný základ, jsou opačně nebo obsahují to slovo. Má tam love is evil, což by mělo být jako evil, ale on tam má jako evil. Což je zajímavé, když si vezmete jako, vlastně, on neříká přímo láska je zlo. Jako třeba říká na grotesce, teď by to se mi vybavilo, že si spolatete z toho filmu šílenýho Love the enemy, cause love is the enemy. Miluj nepřítele, protože láska je ten nepřítel. Takový děsivý. On to vlastně neobrací, on říká evil. Což jako zní jako evil, jako zlo, ale zároveň evoluce, jako vývoj, je taková jako další stránka toho. Možná to je taky takový jako podvědomí, když vezmete, tak dost často jako jakýkoliv vývoj je vždycky náboženství a považovaný za zlo, že jo, prostě jako pokrok. To je prostě něco strašného, musíme zpátky k tomu svatému, co bylo v minulosti sděleno, ne hledat nové věci, že jo, to je prostě náboženství zpátečnický úplně ze své podstaty. No, pak tam má con is confidence. Con je vlastně jako slovo, který se používá třeba pro spiknutí nebo jako opozice, prostě nějaký jako něco, co je pikleno proti někomu jinému. A zároveň tam confidence, con is confidence. Co to znamená? Buďže k tomu spiknutí proti vlastně tomu někomu, komukoliv, musíte mít sebe důvěru, až takovou narcistickou. Ale zároveň k tomu, abyste byli schopni dělat tajný kult nebo nějaký spiknutí, no cokoliv, nějakou jako tajnou věc. Ať už teda pro dobro nebo pro zlo, jo, si nějaký, co šli atentátovat Heidricha, tak v tom musela být tajná akce prostě, že jo. Gabčíka spole, já nevím, kde tam všechno bylo, já doufám, že jsem to řekl správně, tak prostě tuhle ty musí fungovat na nějakým řádu. A to je vzájemná důvěra, absolutní důvěra mezi těma, kteří mají to velké tajemství, který může ohrozit jejich život. Takže vlastně svým způsobem jako spiknutí může být, nebo zrada, nevěra, může být znakem nevěry a nedůvěry na jednu stranu, ale vlastně mezi jinýma účastníkama je to opak. No, Eros is sore. Eros je vyschlý, suchý, jako skoro řekl trpký, ale to jako není správný překlad. Sore, prostě jako sore throat, když máte jako prostě máte jako vysklý krk, jako ten prostě bolest. Podrážděný. Prostě vlastně Eros je. A teď co je Eros, jo? To má být láska, ale vlastně spíš takové té erotické formě, v té jako trošku sexuální. Tak to je vlastně jako prázdné, protože ho nemá něco víc. Já jsem si dřív vždycky myslel, v některých textech bylo heroes are sore, jako hrdinové, že jsou takový jako suší, což se hodí docela k tomu dalšímu albu, že jo, tam to nějak zmiňuje taky, jak jsou všichni ty kandidáti úplně jako na hovno a že vlastně jsou moc stupid, aby se nazvali hero, evil. No a potom úplně poslední, a to mám úplně nejradši, a to je sin is sincere, protože to je vlastně přímo v tom slově, sincere znamená upřímný a sin je pochopitelně hřích. No a tady, když si to vezmete, tak to je jako jedna z nejpravdivějších teologií satanských, který zároveň používají tyto termíny, ale používají vlastně v souladu jako s takovým tím ježíšovským paradoxem, ale proti křesťanům. Protože jsme tak Ježíš vždycky, když chodil a mluvil o hříchu, tak on nemluví nikdy o hříchu takovým způsobem jako prostě křesťaní klasický, ale vždycky ukázal prostě nějakou šlapku hříšnou nebo jako prostě šílený odsuzovaný od společnosti, máme nějakého feťáka, kdo ví koho, prostě nějaký odpad jakože společnosti. Který ale zároveň dobrýho člověka, ne nějaký úplně jako svěňáka, že jo.
A potom je naopak nějakého pokrytce, který se má dobře a je prostě prosperovaný a má dobrou práci, anebo je to kněz, nebo je to prostě nějaký píčus mocnej. A vlastně vždycky řekne, tak který z nich je prostě podle Boha lepší? Ten píčus, který ale jako vypadá spořádaně, nebo tuhle ten jakože odcizovaný společností, ale přitom jako má zlatý srdce? No, tak je to jasný, že tenhle. Protože vlastně ty hříchy, jak v té ježíšovské filozofii, hříchy jsou to, nebo když máte výčitky, tak to je to, co vlastně způsobí, nebo když víte, že jste dělali chyby, tak to je to, co způsobí, že si budete milejší jakoby k druhým svým způsobem. Jo? V takový ty jako převrácení teologie. Budete Bohu vděčnější, že jo, pochopitelně. Prostě lidi, a to je vlastně taková ta filozofie, když zabráníte lidem, aby páchali hříchy, když nikdy vaše dítě neokusí alkohol, aby nikdy nezažilo, jaký to je se opít a je mu špatně, tak ho zachráníte před tím, aby nikdy neměl ožraleckou opici a nebude ho nikdy, prostě nebude nikdy Blade ožralý někde. Ale zároveň, když si tuhle to prožije, vlastně tu nepříjemnou část, ten, a teď hřích ne to jeho chování, ale ta věc, jakože v té chvíli mu bylo špatně, což je prostě špatně, to je hřích proti radosti života, tak to je zároveň něco, co mu dá dost do života, protože on si to bude pamatovat, prostě ví i, jak ti stavy v životě můžou být a o to víc si bude vážit těch stavů, kdy to prostě není. A to je podstata světa. Takže z tohohle hlediska vždycky ty hříšníci jsou většinou v ježíšovském příběhu jako ti lepší. No a tady to vlastně je taky, jakože hříšníci jsou vlastně upřímní. Když vy budete mít chuť, nevím, udělat něco sexuálního, co ale někdo nazývá hříchem, no tak vy, když to budete dodržovat, nějaký pravidlo, který ale necítíte, tak je to úplně zbytečné. To je stejné jako s tím klečením. Jo, no tak musíme si kleknout, prej je to lepší, no. Jo, nebo takový to všechno, všechny ty nucené dodržování, omezování, vlastně jsou naprosto neupřímné. Pokud se někdo bojí, jak se bude chovat, když bude ožralej, že by spáchal nějaký hřích, no tak jako asi to ukazuje, že ta touha je v něm, že jo, tak musí přemýšlet o té touze. To je taky, co Ježíš vždycky říkal, jako ne to zjevný, ale to vevnitř. Hledejte tady ve svý hlavičce, tam jako probíhá to zlo, ne jako jenom tady. Nebo tam začíná, tam pramení. No, sin is sincere je podle mě jedno z takových úplně fakt jako nejlepších hesel, které vůbec můžou být. A který ukazuje, že ti, kdo jsou nazýváni hříšní většinou těma náboženstvíma, to jsou jako ve skutečnosti většinou asi lepší lidi, než takový ty, co si hrajou, že jsou bezhříšní. Tak to prostě je, no. A k těm tajnostem a tajným kultům, tady ještě jedno takový propojení, když se podíváte, jaký je oficiální obrázek toho singlu Deep Six, tak je to Manson, který má na obličeji takovou jako prapodivnou masku. První znak. A za druhý má klasický jako ten postoj, který se dělal dřív na fotkách, ale který zároveň symbolizuje jeden z takových jako jedno ze znamení vnějších zednářských a podobných jako tajných kruhů, symbol skryté ruky. Jo, používalo se to hodně i dřív, ale je to symbol celkově jako osvícenců a tak dále, Luciferiánů. Je to celkově zapadá do toho alba a je to právě jeden z dalších motivů takových těch jako kacířů, těch, kteří chtějí vystoupat až. To bylo asi všechno z dnešního videjka. Přemýšlel jsem ještě nad pár věcmi, jestli rozebírat nad tím, nad tou symbolikou, tak co máš rád svůj postel 6 feet deep, vlastně symbolika nad tím, jak když člověk je v těch svých starostech utopený a vlastně v té své vlastní hlavě, tak jak ani nemůže spát prostě první noci a všechno možný, to v tom prostě můžete hledat, ale já už jsem tady povídal docela dost dlouho. Takže doufám, že se vám tenhle ten výklad jakž tak líbil, že jste pochopili trošku dál, jakým způsobem Manson vůbec směřuje to album. My to uvidíme pak na spoustu dalších písních. Ten jeho zvláštní originální docela teologický koncept, který je zapojený do toho klasického tedy systému křesťanského rádoby, no faustovského. Prostě boj o Mansonovu duši. A tak doufám, že se vám to tady líbilo. Znovu koukněte na stránky. Budu rád za komentáře, protože, a to je taková jako věc, když natáčím tyhle ty videa, tak v těch prvních dnech, že jo, to vidí nějaké množství lidí. Ale pochopitelně, když jako skoro někdo z vás tam nenapíše jako názor, tak já si řeknu, tak asi jako to nezaujalo. Jo? Nebo vlastně nevím, jestli to zaujalo, nezaujalo, zasouhlasíte, nesouhlasíte. Ty lajky jako jsou pěkný, ale taky jako přesně nic nevystihují. Takže pokud chcete, abych dál natáčel, tak prosím vás, jako pište aspoň nějaký komentář svůj vlastní osobní, ať už pozitivní nebo negativní, abych viděl tu reakci. Protože to je docela důležitá. Tak to asi všechno, mějte se příště a se doufám, že brzo. Wanna know what Zeus said to Narcissus? You better
Watch yourself.